Zdravím dámy a pánové, vítejte u další epizodky Satisfactory. No jak vidíte, trošku se mě už nafukuje budova. Naše továrnička. No, ale my se dneska vydáme na další takovou menší štaci, protože já budu potřebovat ještě tak nějak i plasty. Au. Ještě tak nějak i plasty. Tudíž to uděláme tak nějak tak, že jo, tady jsou na skále, to je na nic. A já bych měl asi první jet od vrchu. Tohle. Tím pádem tohle by bylo. Šup s tím pryč. Tam si to pak dodělám a tady to mám teď špatně. To mi teď nebude vycházet, hrgot. No. To mi teď nebude vůbec vycházet. Jak to udělat? No, základ. Ještě jeden. No, teď je to takhle debilno, ale a to nebude problém, to nebude problém už. Aspoň to bude takové malinko, řekněme, zajímavější. Tak. Tady to si jedeme hlou. A tady už to lepší nebude. No, já jsem tak nějak tady objevil takovejhle krásný gejzír. Mám tady jeden normální a jeden nečistý. A co je hlavní, je tu voda. A voda je kousek od naší základny. Takže to je absolutní paráda. Z toho jsem úplně nadšený. Tak, to flákneme sem. To flákneme sem. A tady je zas ta hovadina škaredá. Ach jo. A kdybych to dal tady má? No, zkusme to i tady má. Proč ne? No, lepší už to nebude, necháme to takhle. Tady by to šlo, ale čistě teoreticky, kdybych já tohle trošku předělal. A to tak, že bych sem hodil dvoumetrový. Jo, to mě teďkom nepomůže. To musím dělat jinak. A dvou metr. To vychází jak? Na nic. A dvou metr. To už bude vypadat ale docela blbě, řekl bych. I když, proč by to vypadalo blbě? Tak to sundám. Toto fláknu až sem. Tím pádem to máme. Takhle.
Ale jo, to nevypadá vůbec zle. Necháme to tak tok. Já jsem teda asi ale ještě jeden přidám. A asi sem dáme rampu. Nejsem si teď jistý, můžeme to zkusit. No, ta rampa jako... jako dobrý, ale ne. A když sem ještě jeden přidám, tak to stále nebude vycházet. Ale už by to aspoň mohlo minimálně vypadat lépe. A ještě rampu dvoumetrovou, ne, metrovku. Jo. To už nevypadá zle. To sám jsem zrovna dvakrát dávat nemusel. Tak, toto tady teďko máme tak divno hozené pod tím, na to kašlat. Tady to ještě dodělám. Tak, tady to teď máme pod tím, ale to by asi nevadilo. A tady to ještě hodíme až k šutru. Paráda, stěna. Můžu si sem hodit aspoň tohle. Jo, to nebude vypadat zas tak zle. Tak a je to. Tady vrchem asi... povedu to potrubí nebo něco. No a úkol je takový, že... tady mám nečistou ropu, tady bych mohl mít, teď nevím, dvakrát normální nebo... taky nečistou. Dvakrát normální. A tady je dvakrát nečistá. Nečistá nezaplé nemám. Ale už tady mám konečně hozený rafinérii. Ne, ropný vrt, rafinérie je tady tohle. Je to rafinérie. Jo. Takže tady už mám zapojenou dvakrát. Což mě teda tak nějak cucá ropu, ale v podstatě mě ho necucá, protože já nemám kam dávat tady tuhle věc fialovou, tu zbytkovou těžkou ropu. Já z ní, ačkoliv předělávám tady tohle, ropný koks, tak už jsem prostě zase stejně plný. Takže já bych chtěl dnes zkusit nahodit sem jeden nebo dva, no možná i tři čerpadla, zdali to půjde. Já doufám, že jo. Logistika, produkce, vodní čerpadlo, luxus, jde to. Akorát já bych teda potřeboval, no to těch čerpadel teda nevím kolik sem dám. Nějak to vymyslet, aby to bylo tak nějak i funkční. Takže jedno. Pokud se sem vleze ještě jedno, tak by to bylo fajn. Ale to asi nehrozí. Takže čistě teoreticky. No sem se mu taky nechce. Zdroj není dost hluboký. Kdy to šlo? Někde?
No tak. Paráda. A ještě jedno aspoň. Aspoň ty tři bych tady chtěl. Tady by to nešlo nahoru. No. Tady se tomu už vůbec nechce. Tady máme ještě malinko vody, ale tady je ten gejzír a no, takže nic. Hold, máme dvě čerpadílka teda. No a teď co teda zvědaví, jak tohle bude vůbec fungovat. Dáme si teda logistik. Potrubí. A nějak to zkusit napřímo. Napřímo natáhnout. Tak, takhle. Takhle. A tady má to takhle. A kam to povedeme? Asi tady má to zkusím. Takže takhle. To si myslím, že by šlo. Tady to vedeme pod té šedé, takže to je v pohodě, dobrá. Teď je to aspoň trošku souměrno. Tak, ještě to teda zvednu. Super, takže máme potrubí a teď, jelikož není zaplé, tak se nedozvím, jaký je tam tlak. No, ale já bych chtěl postavit alespoň ze dvě ty elektrárny, aby mě to žralo to uhlí. Aby mě to žralo to uhlí. A takhle. Takhle. No, nemám tady. Mám. Super. Takže já si sem fouknu tady tu stahovatelnu. Takže takhle. No, jsem třeba asi aj sem. Tak. A tady už to pojedu po tyčkách. Může být. Jsem další. Jsem taky. No, tady to teda nevypadá zrovna dvakrát dobře. Nemůžu to ještě natáhnout. No. No, tak to nevypadá ale vůbec dobře. Nevadí. To asi dáme tím stylem, že sem hodím akorát podpěru. Ať je to tak nějak stejně. A pojedeme už tady. Tak já se teda ještě vrátím, ať to máme tak nějak rovnoměrno vedené. Ty podpěry jsou na nic. Já jsem to tady neměl vůbec zvedat. Ono to v tom terénu vypadá tak divně, no. Kašlu na ně. Vezmeme to prostě podél potrubí a hotovo. Tak. Takže takhle.
No a jsou teďkom zvědavý na tu vzdálenost, jaký to bude mít vůbec tlak. Nějak se asi možná i malinko bojím, že špatný. Ale uvidíme, uvidíme. Když tak bych tam zkusil dát... Když tak tam hodíme ty... věci, co zvětšují ten tlak. Jako tomu se asi zřejmě asi vůbec nevyhneme. Tak, už jsme teďkom tady teda. Takže takhle. A poslední dáme sem. Tak a toto bychom teďkom teda měli. Takže máme dovedené potrubí. A co já teď budu potřebovat? Já budu potřebovat dvě rafinérie. Teda rafinérie, dva uhelné generátory. No materiál no to mám, ale že by se to sem nějak extra vlézlo, to asi ani na nevadí. Takže uděláme si sem základy. Takže takhle. Hodíme sem 4-metrový. Asi teoreticky můžeme zkusit. Asi můžeme zkusit ti. Takže takhle. A takhle ještě. Takhle. Takhle. Tak, to by mohlo být v pohodě už. No, hodíme si sem teda ty generátory dva. Zatím dva si myslím, že budou stačit bohatě. A jak daleko? Asi můžeme takhle zkusit. No, že by se tomu dvakrát chtělo, to ani ne. Dobrá, takže toto máme. A toto by mělo frčet docela hodně rychle. Takže já to dám přes rozdělovač. Jo, tady bude muset být rozdělovač. Tak, tady dáme vstup. Takhle. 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 Jak to rychle plní? 14, 15, 17, 25 za minutu to potřebuje. To bude pohodička. Tady nebude žádný problém, si myslím. Tak, potrubíčko. Takže z jednoho sem. A ještě jsem fláknu teda koleno. To bychom mohli zkusit dát i takhle. A takhle. No a totálně jsem zvědavý. Jaký to teď bude mít vůbec? Jestli to vůbec povalí tak, jak si myslím, protože
No, uvidíme. Zapneme to. Takže toto asi takhle. Jo, já potřebuju ještě vyvést stejně elektřinu sem. A že bych to vzal, tady má toto dám. Tak, vezmeme prout. Tady to teda vezmu až co nejdál to půjde. No, jsem trošku zalhal. Takhle. Tak a teď už bychom se měli dostat až sem. Už by nemělo být snad problém. Takhle. No, ještě sem teda dám jeden. Aby se neřeklo. No, třeba sem. Tak, zapojit. Zapojit. No a teď co teda zvědav. Jaký tam bude tlak? Zatím teda nic moc. A je v něčem problém nebo není? Nevím, tohle se vůbec netočí. Průtok žádný. Ale zapojené to mám, ne? Jo, vlastně asi vůl, zapojené to mám, ale nemám to napojené na síť. Takže ono to asi těžko může valit. No, tak teď bude otázka pravdy, už tady mám docela dlouhé potrubí, takže by mě zajímalo. Oni tam všady píšou výšku. Já to nemám do výšky, já to mám rovno. Tak zda to povalí nebo nepovalí. Ale asi tam na každou tu hodím jedno čerpadlo. Aby se neřeklo. Takže takhle. Jeden, druhý. A... Otázka pravdy. Jak jsme na tom? Bez napájení. Výborně. Proč? A... Zapojené to mám nebo nemám? Mělo by to být. Noba? Napájení valí, takže... Bez napájení. Proč? Připojený jsi. To je zajímavé. To je zajímavé, protože fakt nevím, kde je problém teď. Takže já to zkusím ještě trošku jinak. A to tak, že... No, takže to sem našvihnu. Mám tu ještě nějakou tyč někde. Tady by byla jedna. Mě to sice vede přes, ale to nevadí. Tak, že to z napájení. Výborně. Tak, a jak jsme na tom? Aktuální množství v budově. Voda. Takže s koksem není problém. Z vodu už to tak veselá není. No, ale držíme se na 30. Akorát teda ku štěstí tomu chybí. Aj, chybí docela dost. Tak jo, takže tady máme teda problém.
A organizace logistika, to čerpadlo. My jsme připojeni na tady téhle. Tady je průtok 120 metrů krychlový. Tady 120. To je furt v pohodě. Ale tady už je jenom 60. Takže kam to čerpadlo dát? Buď je potřeba ho dát přímo na tu trubku, která vede do vrchu. Ale já vyzkouším, co se stane, když ho dám sem. Hergot, já tam ani nevyskočím. A já vyzkouším, co se stane, když ho dám sem. Abych věděl, jestli to popužené obě dvě ty trouby. Takže takhle, takhle. A jak to vypadá teď? Tlak jde rapidně na vrch. Takže tady už jsme na 83. To je parádička. A tady už se zvedá taky. Nějakých 49, 40, 50 metrů krychlový. Takže teď už by to mělo být v pořádku, to by se mělo zvládat plnit. Jo, to znamená nějakých 17, 18. No ale moc na vrch to teda nejde. Spotřeba 45 za minutu. A jo, to je v pořádku. Takže toto valí pěkně. Tady není momentálně teda žádný problém. A jak je to s tím uhlím? To potřebuje 25 za minutu, to pálí na ropný koks. Takže já potřebuju vyrábět 50 za minutu. A tohle vyrábí 120 za minutu. Takže si myslím, že no problém. A tady se mi dělá pryš a z toho vznikne těžká ropa. 20 za minutu, takže to je 40 za minutu. To je 40 za minutu a tohle spálí 40 za minutu. Takže momentálně by se měla bez problémů vyrábět pryš. S tím, že zvládneme ještě krásně vyrábět ropný koks. A i se zbytkem. A zvládneme bez problémů všecko živit. Takže toto je v pořádku. Akorát je problém v tom, že já teď momentálně nechci vyrábět pryš, ale já jsem chtěl vyrábět plast. No, tak to trošku problém je. Protože já potřebuju spíš než pryš, tak ty plasty. Takže se ještě podívám, jak tady tohle funguje. A ono to vypadá, že to funguje úplně stejně. Takže já přepnu recept. Teď když to bude žrat 30 za minutu, tak mi to vyrobí 20 plastů za minutu. To by neměl být problém, to by mělo stupnout na 100%. No a bude z toho zbytková těžká ropa, ale jenom 10. Ale jenom 10. A takže to zase bych momentálně potřeboval. No takhle budu mít vlastně 30. Ach jo. Kolik to žralo na ten koks? Na ten koks to chtělo 40 za minutu, aby to dělalo 120 za minutu. Ale když ji dám
120, takže dejme tomu na 60 jenom. Tak si to vezme 20. Ale dá to 60. A to mě úplně bohatě stačí, aby to živělo dvě elektrárny. Zvládlo to vyrábět koks a neukládalo ho to tolik. A já jsem měl místo pryže plasty. Takže já to přepnu. Tak, já to přepnu a vezmu si k sobě pryžáky. A ještě jsem fláknu teda jeden kontejner. Nefláknu jsem kontejner, já musím, to je problém, no. Takže jeden sem dáme. Já si do něj vyhážu tu pryš. Trošku složitějiš, ale hold se nedá nic dělat. Já sem naflákám pryš a... sebe počítač. A nevidím, mám. Je paráda. Mám u sebe počítač. A který je prázdnější. A zkašlu na to. Já to tam vyhážu jenom tak. A i tento je prázdnější, což je dobré. Tak, super, skladiště. Paráda. A ještě mě teďka teda zajímá, co to vyrábí toho plastu. 20 za minutu. A já budu potom potřebovat výrobní linku. A na výrobní linku tam bych potřeboval vyrábět tohle. Což je 15 za minutu a 30 za minutu. Ale to budu vyrábět v továrně. Takže 30 za minutu a tohle říkalo, že dělá 20 za minutu. Takže to obě dvě a bude to hezky valit. Takže toto bude nádherně valit. Já to budu moc spojit pásama, já to nemusím vlastně přehazovat, stačí udělat tady tohle. A stačí udělat tohle a já si teďkom vlastně tohle můžu spojit na pásy a odvést si to do vejsky. Takže... jeden slučovač. A výstup bude tady. Pěkně nebylo, že? Já samozřejmě, že jo? Takže ještě jednou a lépe. Dáme ho až sem. Pás. A kam to povedeme? Tady má, to bych to mohl zkusit držet. No, tady má, to se mi to teda moc nelíbí. Tady má už tak nějak vůbec ne. Ale jo, vezmu to tady má. Straně by to mohlo jít. Ale jo, asi teoreticky jo. A nebo ne, ještě to trošku vyvedu sem. Tak.
to by mohlo být v pohodě. No, já to tady mám teď dokonce pěkně blbě vyvedené, takže ještě jednou a líp, protože to vypadá fakt strašně. Takže pryč, pryč, pryč. Saleko. Tak, to jsme teďkom kde? To jsme tady. Takže už tohle fláknu pryč. Jo. Takže jsme přímo u toho skladu.
Takže já si to potom tady vyvedu někam a bokem do toho skladu. Když já to můžu udělat teoreticky zrovna. A ještě to teda ale udělám malinko jinak. Já si odstraním stěnu až tady. A máme tady nějakou stěnu jenom z jednou kukaňku. Máme. Tak, paráda. Já si myslím, že luxus máme navedený konečně plast. Já se tady nevyškrám. Máme navedený plast, takže bychom mohli konečně začít dělat ty... pevné disky. Ať začnu konečně spotřebovávat ten křemík. A já se ještě zaběhnu teda jednou podívat sem zpátky k té naší ropné plošince. Zda to všecko jede tak, jak má. Si mě fakčí i ta elektřina a je to prostě tak nějak úplně v pohodě. Což by mě teda fakt zajímalo. No ale teda vidím, že ta výroba... Že ta výroba nic moc. Se musím podívat, zda není ještě teda někde problém. Ale to jsem si myslel, že to povalí trošku víc, i když vlastně to nemůže valit víc. Vyrábíme myslím jenom 40 páze na 270, ono to tak vychází. No, takže ono to asi bude v pořádku. Tak, tady mě to letí přes kytičku. Ale to nevadí. No a já bych teoreticky teda ještě pak mohl přidělat. Možná i jeden generátor plus. Já si myslím, že by to mělo stíhat s vodou. Nádržka je plná, takže v pohodě. Nádržka je plná, takže toto je v pohodě. Tady to mizí. Tady to mizí, zároveň se to doplňuje. Takže tady úbytek zase nějak extra nebude. A tady to trošku letí důle. Takže to je taky v pořádku. No tady máme ty plasty s nějakou tu pryžou. No a tady to vypadá jak? Tady jsme na 60%. Teda žene 30 za minutu ropy. Vyrobí to 10 těžké ropy a 20 plastů. Což znamená, že máme 40 plastů, 20 těžké ropy. Na to máme nastavený koks, takže to je v pořádku. Takže já si myslím, že by se to zastavit nemělo. Tady je to samé. Ale tady to už je na 100% a tady na 63%. Proč? V čem je problém? Extrahování. Tady to jede na 15%. Tady to pojede na 25%. A čím to je? Tady je špatný průtok. Tady je úplně ten samý průtok. Tady 100%. Tady zase 55%. No, ne,
nevím, asi na to kašlat, hlavní je sklad je plný. Takže toto valí. No ale toto nevalí, proč? 52%. To nejede, protože... Protože jsme na tom full s tu těžkou ropu. Je to možná? Ale tady by to mělo být 6 metrů. Tady by to mělo být v pořádku. 83%. To je zajímavé. Tady jsme zase na 55. Tady to je 11. Já ještě možná zkusím udělat jednu věc. A to takovou, že... Já to ještě malinko předělám. A sem hodíme ventila. Tohle hodíme dopryč. Tohle navedu sem. A jak to vypadá? Tady je průtok vynikající. Tebe vypnu, tebe nepotřebuju. A tady je to jak? 120 metrů krychlových to tankuje za minutu. To nepotřebuju. A klidně stačí. 60 mě stačí. Takže 60 mě stačí, dáme 65. metrů krychlových za minutu. Takže by teďkom neměl být problém. A co je hlavní? Ušetříme trošku. Ušetříme malinko aspoň elektřiny. A tady by to mělo být úplně bez problémů. 180, tady nějakých 85. No, ono to potřebuje stejně jenom 30, takže to je prostě nezájem. Tady to už je na 65, 64, to se docela dá. Takže to bych řekl, že pomohlo. No a tady teda co? Já bych potřeboval, kdyby to tak chvilinku fakt čelo rychlejš. Kdyby to fakt čelo rychlejš, ale... To vyrobí 60 za minutu, spotřeba je 50 za minutu, takže jsme vlastně 10 v plusu. Tím pádem toto valí na 83%. Když tady mu to vytáhnu. Když tady mu to vytáhnu nějaký koks, tak by to mělo teď dle mého názoru frčet rychlejš. Nebo ne rychlejš, ale na 100%. No a jde to na 85. Já si myslím, že z 85 jsem úplně spokojený. Hlavní je, co jsem tu teď udělal? Hlavní je, že k tomu máme ještě teďkom tady aj nějakou tu... aj nějakou tu elektřinu plus. Nějakých...
150 MW. Takže asi spokojenost. Akorát těch 65, tady teda 100, jo. Tady 100, tady 566. No, nevím proč. Nevím proč 66 jenom. Mělo by to být dle mého názoru v pořádku. Ale na to kašlat. Hlavní je, že to teď valí. No, já si to ještě teda asi navedu potom do vejsky. Jo, skočíme tam, já si to navedu do vejsky a zrovna si tam hodím ještě i kontejner. Abych to mohl zrovna tak nějak pocucávat. A trošku se mě to... Oj, toto je co? A jo, toto je plný kontejner, teda plný pás. Už vím, kde je problém. Takže ono to asi možná i kvůli tomu frčí na 66%. A bude hůř, bude to zase padat. Protože to nemá kam mizet. Nevadí, narychlo tam uděláme ještě teda kontoš. Já si to hlavně vyvedu v té vejsce někam nahoru. A já to budu dělat asi v tom patře. No nevím, vylezeme na vrch a podíváme se, kde mám vůbec křemíka. Takže takhle, takhle, hop hop. Dobré, tady mě to samozřejmě zase stojí, protože tak nějak nezvládám spotřebovávat železo. No ale už to za chvilinku budu předělávat celé, takže nemusíte se bát. Bude to funkční, co nevidět. A jak to teďkom udělám? Jak to teďkom udělám? A já tak přemýšlím, že to udělám asi... No ne, já to musím vést tady. Ach jo, tato místnost je momentálně opravdu hodně nešťastně řešená. Ale... No nějak to půjde. Takže, co teď s tím? Tady pásy nejsou, tady taky ne. Takže asi bych to mohl zkusit udělat takhle. Uděláme to takhle. A takhle. A pro jistotu i takhle. Tak jsem fouknu tady tohle. Ty půjdeš dovnitř. Ty půjde sem. Tak já teďkom vyběhnu na vrch. Hlavně musím najít, kam mě momentálně leze ten křemeň. Protože to si taky moc nepamatuju, no to bude asi tak nějak... A nevím, předposlední patro. Plus minus. No tady ne. Tady ještě nic nemám. Jinak, s dopravníkama jsem to tak nějak vymyslel. A já to potom fláknu. Jo, mě to jde až na poslední patro. S dopravníkama jsem to vymyslel, já to potom všecko fláknu na strop. A zrovna to potom aj vyvedu po té hale. Tady nevyskočím nebo co?
Pak to zrovna vyvedu i po té hale, no a bude. Bude to pořešená. Takže takhle. A... Takže to je odsaď. Odsaď sem a šipka je v pořádku. Tak, vyjede to navrch. Super. Úplná paráda. Tady už jsem začal vyrábět i tady tyhle součástky. Sice teda nejefektivnější to momentálně ještě stále nemám. Já už mám plný IT tok. To ještě potom musím vymyslet, co s tím pískem. Začal jsem i ten dělat, ale ten dělám jenom na dvě továrničky. Jinak zbytek dělám ten křemen v těch krabicách. V těch bedničkách. No a... Teďkom, co my tady potřebujeme teda? Je, to tady mám špatně. Já to tady mám špatně. Já tady dokonce nemám ani tuhle věc. Takže pryč s tím. Tohle dáme asi sem. A tohle. Dáme sem. A ono to v tom není. Takže to mám zase špatně. Takže takhle. Ach jo. To musím teda navést znova. A já to mám opět špatně, nebo co? Ale je to možná. A jo, já to mám špatně. Vrátit. Takhle. Takhle. Takhle ne. Ale tož. Takhle. Šup. Paráda. Jej, tady to zase stojí. Člověk jde na chvilinku pryč a hned... Hned tu jsou zase problémy. Já to musím celé popřekopávat. A té výroby budu muset udělat mnohem víc. Protože ono to tak nějak nestíhá. Nebo spíš to stíhá momentálně až moc. Nestíhám to já. Spotřebovávat. Tak, takhle. To flákneme sem. A co jsem to teď chtěl teda vůbec dělat? Výrobní linka, zřejmě. No já to zase všecko teda asi tak nějak navedu sem a začneme odsáď. Takže výrobečka a kam to dát? Tady mám jeden druhý, takže asi třeba takhle. Tady bychom už měli zase trošku šetřit místem. Takhle. A ještě třeba jeden. A co můžeme teď teda dělat? Ty základní desky. To chce měděný plech a plast. No a proč já jsem sem teda vedl ten křemeň? A už vím, protože tady bude vlastně ještě... No to budu muset teda vyvést ještě víc navrch. Takže to budu ještě stejně muset vyvést víc nahoru. Protože to se potom bude dělat... To se potom bude dělat přes ten, co je na ty čtyři věci. Ale já bych tady potřeboval začat dělat...
Tady ty obvodovky. K obvodovkám asi aj ten omezovač. Ale hlavně ty obvodové desky. A na toto zase potřebuju ten krystalový počítač. Nebo ne počítač, tady ten oscilo. Takže... No tady potřebuju prostě ty obvodovky. Takže obvodovka chce měděný plech a plast. A ty plasty jenom 4. Takže já si sem teda vyvedu ten plast. Já si sem vyvedu ten plast a... Takhle. Vedeme si sem plastiáka. Takže tady máme. Teda vypadá, to chce 15 za minutu měděných plechů, není problém. A 30 za minutu plastu, to je problém, takže to tam nemusím dávat ani pás navíc. A já už si teda zase nepamatuju, kolik to bylo, ale... To mě asi stačí úplně bohatě. No asi zřejmě jo, protože ten plast, já mám taký dojem, že to dělalo 15 a 15, 30 nebo 40, 20, myslím 20, 40 to dělalo toho plastu. No asi zřejmě. Tak a měděné plechy, no tak samozřejmě musíme jít ještě až úplně dolů. Samozřejmě musíme jít úplně dolů. A to bude asi tady někde. Tady. Takže toto si hodím k sobě. Tady to teda vezmeme tadyma někama. Takže takhle. Pojď sem a... Jak to tady vypadá, kde bysme měli nějaké místečko? Tady by to šlo hned vedle. Co myslíte? Já si myslím, že jo, tady vedle by to šlo. Takže... Toto ne, potřebuju tuhle kravinu. Ale no tak. Takhle. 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 To už si navedu z vrchu, to je v pohodě. To sem. Jo, teď mě teda frčí ty měďáky. A já už se s tadyma to asi ani nedostanu, jak to tak vidím. A, jistě vedla. Tak, zase teda frčíme na vrch. No, jinak,
té minulé epizodky, co jsem měl ty pevné disky a tady tohle, tak jsem to všecko poskoumal, já jsem si to nakonec vůbec nenechával. Nějak jsem napřijímal nějaké ty alternativní recepty. Takže aspoň pár jich tam máme a dokonce máme, myslím, i jeden na ty oscila. Což je teda docela paráda. Teď teda z hlavy vůbec nevím, jak to bylo, ale z čeho se to vyrábělo, ale máme alternativní recept. Akorát, že mě to teda moc nechtělo dávat to, co jsem potřeboval já. Což bude docela škoda. Tak. Jak jsme na tom? To by mohlo být už v pohodě. Tak, takhle. A takhle. Paráda. Tak, hupsnu sem. No, tak. Tak a frčí to. Frčí, paráda. Luxus. Takže takhle. Tady to teďkom ale moc nefunguje. Takže to vezmeme trošku víc bokem. Tak. Dobrý. Tím pádem teďkom teda budeme mít tady tohle zhotové. Toč se trošku. Tak tady má to vezmu takhle. Já jsem to měl vzít tak nějak asi i předtím přímo hned. A nevadí. Tak, tady to vyvedeme jak? Asi takhle. Takhle a... takhle. Nekryje se to nějak? Asi ani ne. Vypadá to, že dobrý. No, tím pádem teďkom teda budeme moct spustit konečně tady ty disky. Což mě teda velmi těší. A tady tak vypadá, abych se mohl fláknout tohle. Takhle. Přichytni se. Tak, paráda. Tak, jsem fláknul ze dva sloupy. Jsem flákneme ze dva sloupy a... aspoň nám teda pojede jeden, protože víc to s těma plastama stejně nezvládne. Takže to teda asi nebudem zrovna teď přehánět. A hlavní je, že to teďkom začne vyrábět teda ty disky.
Což jsou spokojený. Tak já si sem zrovna fláknu ještě teda zatím sklad. Zatím si sem flákneme sklad. Tak ono to tam ale zase to tam nechce jít. Takže takhle a pojďme na to. Tak jo, už to frčí. Takže 7 za minutku. 7,5 dokonce. To si myslím, že je docela v pohodě, zatím to stačí. Zatím to stačí, já teď teda malinko přemýšlám, že bych zkusil... Že bych zkusil zapojit ještě jeden, ale to si myslím, že už to neutáhnu. S měděnýma plechama problém nebude, ale s těma plastama. Nepamatuju si prostě teď z hlavy, kolik to dávalo. Teď to žere 30, já mám taky dojem, že vyrábíme nám 40. To bylo 20 a 20. Tudíž bych potřeboval ještě jeden. No, což by nebylo asi zase na škodu. Aspoň bych mohl mít dva zaplé. A zase by to bylo malinko, ale něčem jiném. Jo, tady to potom teda ještě budu předělávat. Já tady potřebuju zvednout strop, protože mě tady vadí tady tohle. Bude to teďkom tady takové, no na nic, ale zase nepůjde to vidět. Já na vrchu zvednu ten strop, takže to tady potom zůstane nakonec rovná. No a tady je ten debilní šutrák, no ale nedá se nic dělat. Já to tady potom udělám ten strop tady z toho dvoumetrového bloku. Takže to vidět nepůjde. No a celé to tak nějak ještě zvyhnu a pak tady bude mít krásné patro. A navíc já stejně důle potřebuju mít vyšší strop, protože tady ty montážní linky jsou obrovské jak něco, hlavně i vysoké. No a mě to tady stejně zasahuje právě do toho stropu. Což je teda pěkně na nic, takže já ty stropy stejně už budu muset zvedat. Tady u těch prvních to nevadilo, ale tady je to prostě problémové. Takže nakonec to stejně budu muset zvednout a... Tady máme teda receptíka, já musím hlavním v první řadě začat vyrábět ty modulární bloky. To by zas takový problém být neměl, akorát musím začat dělat těch kostek víc. Protože jich dělá momentálně ne moc. No a tohle chci začat dělat. Což kabely není problém, pláty není problém a toho křemíku absolutně není problém. Akorát je problém ten, že to vyrábí jenom jeden jediný za minutu. Což mě teda pěkně štve, ale s tím asi nic moc už neudělám. Tady mám dokonce alternativní recept. Ten je na hodně moc motorů, ale potřebuju ty oscila, no. Tak to jsem teďka fakt udělat nechtěl. Já se ještě podívám, jestli nemám aj nějaký recept tady, ale na ten oscilo nemám, bohužel. A takže to je mě zatím docela tak nějak jedno. No a já si teda potom ještě na rafinérii přidám jedny plasty, aby to valilo a asi udělám dva. Dvě tady ty výrobny na tady tohle.
na tady ty obvodové desky. A z obvodovek potom budeme dělat ty další spoje, takže teď toho bude docela dost, no. A navíc já už to potom budu zřejmě potřebovat i do tady těchto věcí naplnění a výtahu. Což tady ta adaptivní řídící jednotka. No, ta potřebuje ty obvodové desky čistě jenom teda. Ty počítače, na to mám alternativu. Musím vyrábět ty kostky hlavně, to už vyrábím. A u modulárních motory nejsou problém, toto by neměl být problém žádný. Ale budu zase muset razit tu pryš. Takže na to si myslím, ale ještě je čas, protože já musím v první řadě hodit nějak do pořádku tady ty všechny ty pásovce v těch mojich spodních patrech. Protože je to tady otřes. Takže jo, já si myslím, že pro tuhle epizodku by to stačilo, aspoň jsme si sem navedli teda ty plasty. No a v příští asi se vrhneme do těch té dopravy tady k všecko hodím stropem. Tak nějak jsem to zkoušel a není to špatné vůbec. Hlavně přesto nepřeskáču, nepřeskakuju a vypadá to aj možná trošku líp. A hlavně si to můžu potom navést i těch výrobních linek až k tomu a můžu to hezky házat vrchem a je to prostě asi 100x lepší. Hlavní je, že to prostě valí vrchem, což mě nezajímá, na to se dívat nemusím. A je paráda, že to tady prostě nezavazí, dá se tu chodit a je to 100x přehlednější. Takže určitě budeme pokračovat tady v tomhle systému. A když tak to potom ještě můžeme hodit i dva pod sebe, jsem zjistil. Takže by to mohlo být o hodně lepší. Což teda v příští se asi vrhneme na tady tohle stahání dopravníků horem. Ani to tady nezavazá všecko. A potom asi ještě budeme posilovat výrobu, protože furt mi tady tak nějak stojá stroje. Což je teda docela na nic. Takže ještě potom asi určitě popřidáváme. Takže děkuju za sledování a budu se těšit na další epizodku. Tak se mějte krásně a nazdar.